Dobrý den, vážení přátelé, jsem od Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše, mého impéria. No a dnes, jak vidíte, přátelé, vás nevítám přímo ve svém městě, ale na horké půdě provincie São Malvado, kterou bych rád nějak dostal pod svůj vliv. Daří se mi to tak nějak, jak vidíte, pomalu, ale jistě. A teď jsem, přátelé, narazil na tohleto území, nebo tuhletu oblast, abych mluvil přesně, kterou hájí 2, 4, 6 neviditelných tanků. A jeden šampion, dobře. To je v té armádě první vlny a v té armádě druhé vlny jsou tyhle ty Ultra APčka. No, co s tím? Já si přiznám, že jsem hledal trošku nějaké názory, nápady, jak si poradit s neviditelnými tanky. Těch názorů je celkem hodně, zaručených rad a tak dále. Já se přiznám, že jako úplně jsem si z toho nevybral, protože co si budeme povídat, neviditelní tanky mi pěkně lezou na nervy a předpokládám, že asi řadě z vás taky. Takže, já něco zkusím, něco sem jako napadlo, tak to zkusím udělat. Netvrdím, že to bude úplně značka ideál, netvrdím, že to bude prostě správný řešení, ale prostě za pokus to stojí. Pokud máte vy sami nějaký zaručený recept na to, jak se vypořádat s neviditelnými tanky a chtěli byste se vlastně o ten váš recept podělit, tak určitě to napište tady dolů do komentářů, jak jsem říkal, tohle to je jenom pokus. Takže třeba se to povede, třeba ne. Totiž, já jsem si říkal, že bych do té armády, kterou vyšlu proti těm neviditelným tankům, posadil jeden normální útočný tank, ten už tam je. Pak bych tam dal jedno protiletadlové vozidlo, což samozřejmě není žádná ultrasilná jednotka, pokud jde o jaksi obranu, ale její velká výhoda je, že vrací útoky, jak vidíme všichni. A zbytek bych doplnil tuláky, protřepat a nemíchat. A s touhletou partičkou, takhle jak to tady vidíte, bych se chtěl pokusit zaútočit na tuhletu skvadru, která stojí proti mně. Nevím, přiznám se, že nevím, je to pokus, který mě tak jako napadl při různých souvislostech, že tohle by možná mohlo fungovat. Uvidíme, jak to dopadne. Takže se do toho pustíme, zkusíme, jak to pojede. Samozřejmě ten útok budu řídit ručně, čili nepustím tam automatickou bitvu, to by asi dopadlo špatně, ale zkusíme teda zaútočit růčo fůčo. Tak, tyhle ty řádný pravidelné jednotky si schovám, ty nebudu rozhodně vysouvat dopředu, tak, a počkáme, až se trošku rozjede ten útok nepřítele. Myslím, že počkám úplně, až se rozjede útok nepřítele. Takže skutečně není kam spěchat, všeliké kvaltování, no, jak víte, k čemu a pro koho dobré jest. Takže nechám to tady, akorát možná trošku ty tuláky, jakoby, nevím, rozprsknu, když to tak řeknu. A ono je to asi úplně jedno, hele. Tak. No, tak jsem zvědav, jak tohle dopadne, pravidelné jednotky, jak jsem říkal, ty nechávám, ty nasadím do útoku až jako téměř poslední a už jede tady jeden, jo. Tak, první tulák se mi změnil na šampiona, druhý tulák se mění, výborně, naproti letadlové vozidlo, vidíte to, to bylo dobrý tohleto. Tak, a já bych teďka docela rád tenhle ten jeden tank dorazil, pic, no tak dobře, nevadí. Tak, fajn. Takže tohletoho tuláčka tady ještě necháme, tohohle tuláčka trošku přiblížíme sem. Tady ten tank pošlu na tenhle ten tank, nazdar, ten je pryč, výborně. Tohohle toho tuláka pošlu na tenhle ten tank, čili on zaútočí, dostane zpátky po hubě a změní se na protiletadlové vozidlo. Tak to není špatný tohleto. Fajn, co dál? Tak, tady bych mohl trošku zpovzdálí zastřelit, postřílet toho šampiona. Podobně bych to mohl udělat tady. A sakra, ještě drží.
ještě drží potvora, no nevadí, takže takhle. A teď mi tady zůstává ještě pět těch neviditelných tanků. Jak vidíte, tak mají dost tuhý kořínek. Ajajaj, to nebylo moc hezký teďka tohle, co se přihodilo. Ale tak nějak se s tím trošku počítalo, že bude prostě problém. Tak je problém, samozřejmě, že je problém. Tak tohle tulák by ho mohl doklepnout, výborně. Tak, mě teda bohužel tady zbyly jenom tyhle ty s obranou slabší protiletadlový vozlek, je takhle uschovám. Tak, tenhle ten tank vyrazí. A co s tím? Vy to asi víte, pokud s tím máte zkušenost. Tak, teďka tam to protiletadlový vozidlo udělalo velmi dobrou práci. Hrgo, proč tohle ten tulák nemůže jít na nějaký jezero? Jsem si teda nevšiml, to byla chyba. Abych to dořekl, ty neviditelné tanky, na ty se dá obecně útočit jenom zblízka, pokud jsou na planinách, že ano, což jsou teďka. Tak, teďka nevím, co mám udělat, jestli mám to protiletadlové vozidlo, ale jo, to by se mohlo povíst. Jo, povedlo se. Tak, teďka dorazím tenhle ten tančíček. Super, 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 super. Takže zbývají mi tady dva. No, já tady to přisuju, teďka jsem teda, se mi to tak zamíchalo, že nevím, jestli tohle je pravidelný, nebo už přeměněný to protiletadlové vozidlo, nevadí. A teď co vy? Tak, tenhle ten tank já bych někam schoval, ten se mi ještě možná bude hodit, on to už je možná nějaký přeměnili. Škoda. Naschledanou. No. A tenhle ten tulák si tady naklepne, teď se změní na protiletadláč. Jo, to bychom už dali. Přátelé, dobrý. Já si myslím, že tak samozřejmě přišel jsem o tři tuláky, jo? To samozřejmě není úplně ideální stav, nicméně tři mi ještě zbývají a zbývají mi ještě dvě ty pravidelné jednotky, kdy si teda budu muset samozřejmě dobře hlídat. Tak, teď jsou tady ty Ultra IP, tam oni jsou nepříjemní, protože mají, myslím, první ránu, takže oni všechny budou útočit, teďka do toho, aby mě nepočochnili ty pravidelné jednotky. Ale nejsou zase příliš silný, takže možná by to mohlo dopadnout dobře. Zkusíme to. Trochu z toho mám strach, no podívejte se. Foj, to jsou hnusný obludy. Hnusný obludy to jsou. A, škoda. Ne, sakra. Tak. No. A oni to teda zase, a teď mu to vrát. Jo. Takže přátelé, to zase jsem teda se bál, že to bude trošku větší, jaksi akce, takže naschranou. Co tady? Tady bych, oni by se mají dost, vrací sice úder, ale jenom asi o šest těch polí. Takže když tady tomu dám klepec, tak on to nevrátí, tady tomu dám ruční klepec, bum, dík. A tady tomu taky. No, není to úplně ideální stav, ale další tank háj. Ale ještě by to nemuselo možná. O, to bylo pěkný. A další jde dolů. Jo, ha, ha, ha. Výborně, oni se tam koukám, že se pomlátějí sami. Že já se nebudu ani tak muset moc snažit, tak tohle dáme dolů. No a teď tam nastupuje ten potvorák šampion a ten je nepříjemný, přátelé, ten je nepříjemný. Tak to už je špatný, to už vidím. Tak budeme bojovat do posledního dechu, no a poslední dech se právě dostavil. Tak já nevím, já bych to hodnotil, nevím, co si o tom myslíte vy, jako poměrně zajímavě. Rozhodně hodnotím, jaksi, nebo kvituju s povděkem, že se mi podařilo zničit celou tu skupinu těch neviditelných tanků. Tady na ty Ultra IPčka jsem prostě už nestačil. Jo, sice to nebylo úplně jednoznačný, protože jak vidíte, zničil jsem jich 6, ale bohužel jich bylo 7 a hlavně tam byl ještě ten šampion. No, nevím.
Takže tohle je takový můj nápad, recept, pokus, jak se vypořádat s těmi neviditelnými tanky. Tam si myslím, že to zafungovalo poměrně dobře. Jak jsem říkal, pokud se vám bude chtít a pokud samozřejmě budete mít ty pocit, že byste to chtěli se svěřit se svými zkušenostmi nebo radami, jak na neviditelné tanky, tak určitě budu rád, když to písnete dolů do komentářů pod tohle video. No a jinak to asi bude všecko, takže ze São Maldago, Malgado, jak se to jmenuje, se s vámi loučil Paulus, díky, že jste se dívali, no a mějte se pěkně.